Dobré dopoledne vám všem, kteří jste tady v tom sále. Zdravím i naše diváky na YouTube kanálu. A já bych chtěl pokračovat v tom tématu, který jsme teď začali. A to téma je, když se neviditelný zviditelnil. Já bych chtěl rovnou přečíst biblický text, který jsem si připravil na to dnešní dopoledne. A je to z Jana ze 7. kapitoly, kde je napsáno: v poslední den, když svátek vrcholil, Ježíš vstal a zvolal: kdo má žízeň, pojď ke mně a pij. Kdo věří ve mně, z jeho nitra potečou řeky živé vody, jak praví písmo. To řekl o duchu, kterého měli přijmout věřící v něho, nebo duch ještě nebyl dán, protože Ježíš ještě nebyl oslaven. Jakmile to uslyšeli, mnozí v zástupu říkali: je to opravdu ten prorok? Někteří říkali: je to Mesiáš. A další: přijde snad Mesiáš z Galileje? Neříká písmo, že Mesiáš přijde ze semena Davidova z Betléma, městečka, kde bydlel David? Zástup se kvůli tomu rozdělil na dva tábory. Někteří se ho chtěli chopit, ale nikdo na něj nevstáhl ruku. Strážníci tehdy vrátili k farizejům a vrchním kněžím a ti se ptali: jak to, že jste ho nepřivedli? Strážní odpověděli: takhle nikdo nikdy nemluvil. Snad jste se také nenechali obloudit. Osopili se na ně farizeové. Uvěřil snad někdo v něho z hodnostářů nebo z farizejů? Jenom ten proklatý dav, co nezná zákon. Pane Ježíši, já ti děkuju za tvoje slovo, za to, že dneska můžeme o něm přemýšlet. A já tě taky prosím o tvoji přítomnost, o to, abychom porozuměli tomu textu, abychom skutečně poznali, co ty chceš tím textem říct do našeho života. Amen. Tak to moje dnešní kázání se jmenuje Nikdo nikdy takhle nemluvil. Když se podíváme na ten text, který jsme teď četli, tak v prvním verši je napsáno, že vrcholil svátek a Ježíš vstal a něco zvolal. Já bych se chtěl drobet podívat na to, o jaký svátek vlastně šlo, protože ty další slova, které Ježíš říkal, souvisejí s tím svátkem, který tam vlastně byl, oni se k tomu vztahovali. Byl to takzvaný svátek stánků. Ten svátek vrcholil na podzim a byl to takový nejradostnější období Izraelců. Byl to čas, kdy právě skončilo vinobraní a tak se všichni radovali. A Izraelci se v tenhle svátek vydali na takzvanou pouť do Jeruzaléma a tam žili týden ve stanech. Ten svátek připomínal Izraelcům putování po poušti, když vyšli z Egypta z otroctví, tak když putovali, tak bydleli na té poušti ve stanech a tak si připomínali tenhle svátek. Byl to taky čas, kdy se děkovalo za podzimní deště, na kterých závisela úroda celého toho národa a všichni na tom byli závislí. A tak tam vždycky přicházeli a děkovali za ten déšť, který v tom nadcházejícím roce přijde. Já nechci zabíhat do úplných podrobností toho všeho, co se v tom svátku dělo, ale jedna věc je pro nás velmi důležitá. Ten text ukazuje, že Ježíš vystupuje v ten poslední den toho svátku. Ten poslední den se totiž dělo něco, co se během celého roku už nikdy jindy nedělo. Byl to totiž jediný den, kdy Izraelci mohli vstoupit do toho chrámu a když do něj vstoupili, tak chodili kolem toho oltáře, kde byly vysazen zelen vrby jako symbol života a boží pomoci. Nikdy jindy do toho chrámu nemohli. Jenom v tenhle den a kolem té schrány byly ty zelen vrby a oni chodili kolem dokola. Talmud, což je kniha takový rabínský moudrosti, říká: kdo neviděl radost při čerpání vody o slavnosti stánků, ten po celý svůj život nespatřil žádnou radost. Ta rabínská tradice, která byla směrodatná pro všechny ty židy, tak říkala: kdo neviděl radost při čerpání vody o slavnosti stánků, ten po celý svůj život nezažil žádnou radost. Voda byla a je tou nejzácnější tekutinou na území Izraele. Bez vody by byla všude jenom poušť, nic by se tam nedalo pěstovat, ani by tam nic nerostlo. A když se dneska díváme do moderního Izraele, tak vidíme, jak mají propracovaný systém toho zavlažování té půdy. Já jsem si stáhnul jenom jednu fotku, tohle je takzvaný Jatýrský les, který se nachází na jižním svahu hory Hermon a na severním okraji Negevské pouště. A v roce 1964 tam vysadili první strom, do té doby tam byla jenom poušť. Vůbec nic tam nebylo. A protože tam vysadili strom a vymysleli takový speciální systémy zavlažování, tak je tam teďka obrovský les na té jedné straně té hory Hermon.
Možná si říkáte, proč to všechno teď vyprávím. Já bych chtěl totiž, abychom si zkusili představit, co se tam dělo. Všichni se na ten svátek velmi těšili, uvědomovali si, že prostě bez vody nemůžou žít a že když ten příští rok nebude pršet, tak to bude velký problém pro mnoho Izraelců. Možná nestane období hladomoru. A tak přichází na tenhle svátek a na konci toho svátku, ten osmý den, když chodili kolem toho oltáře, tak se dělá jedna taková věc. Ten kněz polejval ten oltář vodou a všichni se přitom radovali. Byl to ten nejradostnější okamžik toho, když viděli, jak ta voda je v tom chrámu. A všichni věřili, že příští rok na základě toho přijdou deště. A právě ve chvíli, když tam ten kněz nalejvá tu vodu a všichni se radujou, tak stane Ježíš a říká, kdo má žízeň, přijď ke mně a pij. Kdo věří ve mne, z jeho nitra potečou řeky živé vody, jak praví písmo. Jak když jsem si tohle přečetl, tak jsem najednou, mi to začalo dávat smysl. Proč on vlastně v tu chvíli mluví o vodě? Protože všichni věděli, že ta voda přináší život. Všichni se z ní zradovali, všichni doufali v tu vodu, kterou tam vylívali a všichni se na to těšili. A najednou stane Ježíš a říká, kdo má žízeň, přijď ke mně. Mně to najednou začalo dávat smysl, proč on v tom textu mluví právě o vodě. Všichni se radují, těší se na to, že přijdou deště a Ježíš říká, kdo má žízeň, přijď ke mně. Než Ježíš přišel do Jeruzaléma, tak do té chvíle působil Ježíš v Galileji, což je asi zhruba 200 kilometrů od Jeruzaléma nahoru na sever. Dneska je Galilea součástí toho Izraele, jak ho známe. A on v té době byl stranou od toho centra dění, pomáhal jenom, když ho požádali a jeho bratři ho posílali na ty svátky a říkali, jdi tam a ukaž se všem, že si teda ten mesiáš, jdi tam a představ tam ten volební program, který máš, aby všichni to znali, všichni to věděli. A on říká, ne, já nepůjdu, můj čas ještě nepřišel, jděte sami. A zůstal v té Galileji a nakonec se tam vypravil a vytajil se tam tajně, skrytě. A to jeho vystoupení bylo přesně načasované. Ono, když čteme ten text a neznáme ten kontext toho, co se tam dělo, tak to vypadá, že někde jako seděl, postavil se a řekl, tak kdo má žízeň, napij se, protože já jsem ta voda. Ale on přesně věděl, kdy to dělá. To byla speciální chvíle, kdy on povstal. A všichni se v tom chrámu otočili a říkali si, kdo to tady povstal? Co to říká? Jak může být jiná voda, která nám přinese život? Teď tohle je voda, která přináší život. Žádnou jinou neznáme. A nemáme. A Ježíš do toho vstupuje, do té slavnosti, kterou všichni znají, která má obrovskou tradici, která má přinést život celému Izraeli. Moje dnešní kázání se jmenuje Takhle nikdy nikdo nemluvil. Já teď drobeď přeskočím na konec toho textu, který jsme četli. Strážní a farizeové, co byli jaký duchovní vedoucí Izraele, tak poslali stráže, aby zatkli Ježíše. Mají ho přivést předně. Tak strážní tam dojdou a čekají tam v tom chrámu, až přijde vhodná chvíle, až tam možná nebude tak velký dav, až Ježíš nebude v tom davu, aby ho zatkli. Ale strážní jsou u téhle situace, kdy Ježíš vstává a začíná mluvit, vrací se k farizeům a ke kněžím, kteří se jich ptají, jak to, že jste ho nepřivedli? A strážní odpověděli, takhle nikdy nikdo nemluvil. Já mám jeden bod toho mého kázání a já jsem si ho pojmenoval nadpřirozená motivace. Já jsem si ho prostě pojmenoval nadpřirozená motivace. Já když jsem si představoval tu chvíli toho, co se tam dělo, toho, co Ježíš říkal, tak já jsem si říkal, to je prostě nadpřirozen. To nebylo normální. Nikdo to do té doby nikdo neudělal. Ten svátek se slavil po mnoho století. Co se stalo, že Ježíše vlastně nezatkli? Všichni se v tom místě radovali. Věřili, že bude lépe, že přijde déšť. Přichází strážní, jdou pro Ježíše. Vypadá to, že karty jsou rozdané, že se prostě nemůže nic změnit. Pak ale vystupuje Ježíš a říká tu větu, kterou jsem četl. Kdo má žízeň, přijít ke mně a pij. Kdo věří ve mně, z jeho nitra potečou řeky živé vody, jak praví písmo. Já jsem ten verš drobet parafrázoval,
A říkal jsem si, že Ježíš jim chtěl říct jednoduchou myšlenku. Říká jim, žízeň, kterou jste teď uhasili, propukne za chvíli znova. Ale v srdci máte prázdnotu a úzkost. Já vám nabízím něco jiného. Nabízím vám skutečnou cestu k Bohu, smysl života. Život, za který se nemusíte stydět. Ve kterým nemusíte žít ve strachu. Ježíš mluví o vodě, která, nebo když Ježíš mluví o vodě, tak nemluví o té vodě, kterou oni tam vylévali. Já si totiž uvědomuji, že všichni v tom chrámu se sice radovali, ale já jsem přesvědčený, že mnozí, kteří tam přicházeli po mnoho a mnoho let, tak měli zkušenost s tím, že voda prostě v příštím roce nebyla. A že přišlo období sucha. Věděli to a měli s tím zkušenost. A tak doufali a radovali se a říkali, jo, my doufáme, že bude ta voda. A Ježíš vidí do lidských srdcí a já jsem přesvědčený, že on viděl určitou prázdnotu a úzkost, která se v tu chvíli schovávala za radost. A já si uvědomuju, že tohle se někdy děje v našem životě. Že máme jakousi masku nasazenou a tak se usmíváme a radujeme a říkáme si, jak je život skvělý, jak jsou vztahy skvělý, ale uvnitř někde hluboko prožíváme úzkost a prázdnotu. A proto Ježíš říká, já nabízím jinou vodu, která dokáže vyřešit tenhle problém. A lidé o tom přemýšleli, když tohle slyšeli a kladli si možná otázku, když se na něj otočili a říkali si skutečně něco, co porazí ten strach, který v sobě mám. Strach z toho, že prostě nebudu mít dostatek, že příští rok nebude pršet. Skutečně ten Bůh má moc mě zaopatřit, i když nebude pršet? Skutečně voda, která nasytí ten vnitřek, ne můj žaludek, ale ten vnitřek? A možná si říkali, pokud ano, tak to chci? Nevím. Je mnoho slov, který kolem sebe slyšíme, mnoho návodů a knížek, jak žít beze strachu, jak žít s radostí, jak žít v partnerství, jak žít v manželství, jak budovat manželství. Je moře slov o tom, co a jak máme dělat ve svém životě. Je toho plný internet a spousta knih. A nevím, jak to cítíte vy, ale já mnohdy, když pročítám tyhle věci a tyhle informace, tak mám pocit, že mi na ramena přistávají další úkoly, další věci, které musím udělat. A další věc. A tohle bys měl. A tenhle krok a těchhle 10 kroků. Já mám někdy pocit, že už jsem udělal tak 200 kroků a pořád stojím na místě. A možná je to jenom můj pocit, ale někdy si prostě říkám, já nemůžu jít dál. Proč moje manželství není takový, jaký bych chtěl? Proč vztahy s přátelema nejsou takový, jaký bych chtěl? A najednou mám ve svém srdci prázdnotu. A říkám si, není to všechno zbytečný? Není to jenom honba za větrem? Je to velmi podobné tomu příběhu, který jsme tady četli. Ti lidé museli putovat stovky kilometrů, aby snad, a nebylo to vůbec jistý, příští rok pršelo. Všichni věděli, že musí plnit spoustu pravidel, že to má přesný řád, jak to má vypadat, kdy přesně má kněz vylejvat tu vodu. A všichni to dělali, se snažili dělat to úplně přesně, aby náhodou příští rok se nestalo, že nebude pršet. A přesto nedokázali dát svýmu životu smysl. Přesto žili v obavách. Bude pršet, nebo nebude pršet. A když tam vylévali tu vodu, tak byli naplněni radostí a radovali se. A já, když jsem se dneska ráno ještě modlil, tak jsem uviděl možná pro svůj život jeden takový obraz, který mi představuje ten oltář. Já jsem si říkal, ten oltář způsoboval nějakým způsobem radost v životě lidí. A tenhle svět nabízí spoustu radosti, která ale přináší mnohdy jenom úzkost a strach. Když se dívám kolem sebe, vidím prostě lidi, kteří neumí řídit svůj život s alkoholem. A pak to prostě přeženou. A je to chvilková radost, která vstupuje do života člověka. Vidím nezávazný sexuální vztahy, které prostě jsou kolem lidí a oni si říkají, to je super, to přináší radost do mýho života. A do života lidí to přináší jenom úzkost. Vidím drogy, které ničí prostě životy lidí. A z začátku přináší radost a přináší uspokojení.
My přicházíme mnohdy k těmhle oltářům a snažíme se naplnit ty svoje potřeby. Místo toho ale vzniká v srdci jenom úzkost a strach. Někdy slyším od lidí, že se nemůžou stát křesťanama. Že spoustu věcí, které vlastně v životě jako křesťané nesmíme. Slyšeli jste to taky? No, kdybych se stal křesťanem, tak nesmím to a nesmím to a nesmím to. A prostě nesmím spoustu věcí. Možná jste to taky slyšeli. Víte, jaký je rozdíl mezi řekou a bažinou? Velmi jednoduchý. Já nevím, kde bažina začíná a kde končí. Jedu prostě v lese a nejdu tam spadnu. A mám co dělat, abych se z toho dostal. Ale když přijdu k řece, tak přesně vidím ty břehy. Já přesně vím, kde začíná voda. A já si říkám, proč bych šel dál, když se potřebuju zastavit. Ty pravidla, které máme v křesťanství, jsou tady proto, aby nás chránili. A my je nedodržujeme, protože musíme, ale protože chceme. A já vím, že můžu udělat ještě krok dál, ale vím, že budu ve vodě a že budu v průšvihu. Problém je, že když tyhle pravidla nemám, tak můžu kdykoliv spadnout do bažiny. A můžu se s ním dostat a může to být v pohodě, ale taky se s ním dostat nemusím. Pravidla, které nám dává Ježíš, tady nejsou proto, aby nás svázali. Aby mě svázali, aby vás svázali. Aby mi řekli, co nemůžu. Ale jsou zde proto, abych viděl, kde jsem v bezpečí. Abych poznal ty hranice, ty mantinely, kam ještě můžu v životě jít, než se ponořím do bažiny, se který se možná už nikdy nedostanu. Ježíš o tom mluví k lidem a říká jim, to, co děláte, jsou jenom vnější projevy. Je to jenom vnější motivace. Oni prostě pominou. Je skvělý, že tady lejeme tu vodu. Je super, že na to spoléháte, my potřebujeme vodu. A v tuto chvíli jste pln radosti. Ale přijde čas, kdy radost skončí. Já vám ale nabízím něco jiného, co nepomine, co přichází do vašeho nitra. On mluví o duchu, který vstupuje do našeho nitra. Ono to prostě vychází zevnitř. A já když mnohdy mluvím s klukama v Teen Challenge na poradenství, tak se prostě modlím a říkám si, já potřebuju slovo, který bude vycházet, který se jich dotkne někde uvnitř. Protože když jenom mluvím slova, tak je to jako házet hrách na zeď. On se prostě odráží a je to úplně k ničemu. Ale když přijde slovo, který vstoupí dovnitř, tak přináší obrovskou změnu. Přináší nadpřirozenou motivaci. Najednou jsme schopni čelit těm věcem, i když prostě okolní věci se nedaří, jak by se dařit měly, tak my jsme schopni tomu čelit, protože někde uvnitř v nás je pramen živý vody, o kterým mluví Ježíš. A já myslím, že velmi dobře to vystihuje list Korinským, který v 6. kapitole říká, procházíme slávou i pohanou, zlou i dobrou pověstí. Mají nás za svůdce a přesto mluvíme pravdu. Jsme neznámí a přece o nás všichni vědí. Umíráme a hle jsme naživu. Jsme týráni a přece nejsme vydáni na smrt. Máme proč se rmoutit a přece se stále radujeme. Jsme chudí a přece mnohé obohacujeme. Nemáme nic a přece nám patří vše. Říká list Korinským. A to je přesně ten princip o nadpřirozené motivaci. Nemáme nic a mnohé zbohacujeme. Máme se proč rmoutit a přece se radujeme. Tohle neudělá nikdo zvenku. Žádný slova, který kdokoliv může říct, tohle nemohli udělat v té době ani dneska. A Izraelci to věděli. Oni tam prostě stáli a věděli, že se něco děje. Něco nadpřirozeného. Že ty slova, který on říká, prostě přesahují hranice. Proto nikdo nikdy takhle nemluvil. Protože oni jdou dál. Dál než tenhle svět. Jedině on mluvil tak, že se to dotýkalo lidského srdce. Jedině on má vodu, která přináší život do ducha a duše člověka. Možná tady dneska některý z vás sedí, nebo se na nás budou koukat na YouTube kanálu, nebo do určitý míry se to v některých oblastech týká i mého života. Se tváříme, že máme radost, že život je skvělý, že vztahy jsou skvělý a někde uvnitř máme úzkost a prázdnotu.
Možná odpovídáš, ano, mám prostě úzkost a prázdnotu a nevím si s tím rady. A nebo si říkáš, ne, daří se mi dobře a tak jsem za to moc rád. Ale já bych chtěl, aby si dneska věděl, že můžeš se setkat s někým, kdo k tobě může promluvit a oživit tu vnitřní motivaci, pohnout s tebou. Když se ještě vrátím do toho textu na chvíli, který jsme četli, tak všimli jste si, co se stalo po tom, co Ježíš vstal a promluvil? Ten dav lidí, který tam byl, se rozdělil na dva tábory. Jeden říkal, on je mesiáš, on je ten prorok, a druhý říkali, on lže, on se nás snaží svéct, pojďme ho zatknout. Byly tam dvě skupiny. A já jsem si všimnul, že Bible na mnoha místech mluví o dvou skupinách nebo o dvou stranách. Vidíme to, když mluví o dvou stavitelích, o dvou cestách, mluví o tom, že jedna bude vzata, druhá ponechána. Mluví o tom, že ho jedni považovali za mesiáše, druhý za lháře. Teď o dovolené jsem četl knihu od C.S. Lewise. To je taková krátká kniha, můžete si ji přečíst. Jmenuje se Velký rozvod nebe a pekla. A v té knize, já nechci popisovat o čem je, ale v té knize anděl mluví k duchu člověka a řekl větu, která se mi dotkla a od té doby nad ní přemýšlím. A on řekl, na světě jsou jenom dva typy lidí. Jedni ty, kteří řeknou Bohu, ať se děje vůle tvé, a druhý ty, kterým řekne Bůh, ať se děje vůle tvé. A já nevím, jestli tam cítíte ten rozdíl, ale já jsem tím byl jako úplně zasažený a říkal jsem si, co by mi asi řekl Bůh? Co by asi řekl Ježíš? Řekl by mi, skutečně říkáš, děj se vůle má? A nebo mi řekl, OK, Tondo, ať se děje tvoje vůle. Ve tvém životě, ve tvém manželství, v tom, co děláš. Vždycky bude skupina lidí, kterou slova, který říká Ježíš, pobouří. Vždycky budou. Vždy budou takový lidi, kteří s nimi nebudou nesouhlasit. Možná si ve skupině lidí, která říká, vezmu si z toho jenom ty morální principy, je přece dobrý nekrát, nezabíjet, nesmilnit, to všechno je dobrý, proč si to nevzít z toho křesťanství? A říkám, super, vem si to. Ale zároveň se ptám, proč si vzít jenom kousek, když můžeš mít všechno? Proč si vzít jenom kousek? To všechno je dobrý. Všechno, co on nabízí, je dobrý. Já jsem na konci toho svého kázání, který jsem si dneska připravil a chtěl bych poprosit, jestli by mohli chváliči přijít dopředu. Ježíš nám neříká, abychom šli několik set kilometrů, abychom se s ním setkali, že jenom tam je to místo, kde on dává tu živou vodu, ale on říká, přijď ke mně každý, kdo máš žízeň. A pokud máš žízeň někde uvnitř sebe, a já tam nevidím z tohohle místa, ale ty to víš. A on to ví. Tak tě chci povzbudit. Přesuň se do skupiny lidí, kteří budou ochotní říct, buď vůle tvá v mém životě. Protože z toho přichází nadpřirozená motivace. A já si uvědomuji, že pro toho oni nezatkli. Protože se něco dotýkalo uvnitř nich, těch strážních, těch lidí tam. Věřím, že když dáš Bohu šanci, tak začne ve tvém životě nějakým způsobem působit a ta nadpřirozená motivace tam začne růst. A poznáš, jaká je vlastně Boží řeč, že takhle nikdo nikdy nemluvil o tobě, o tvém životě. Tak ať vám Bůh žehná, můžeme v té poslední chvále ještě třeba nad tím přemýšlet a podívat se do svého srdce, na jaký straně skupině, nebo v jaký skupině lidí jsme a jestli nepotřebujeme naplnit svoje srdce tou živou vodou, kterou on dává. Ať vám Bůh žehná.